Takže dobré odpoledne. Dá se říct, že navazuji na předchozí přednášku, kde jste slyšeli, že agendový informační systém, pokud má být skutečně používán, tak musí být napojen na spisovou službu, což my už považujeme za naprostou samozřejmost. Trochu nás poškozuje ten národní standard, že dneska se to už naučí i jiné firmy, než jenom my. V dobách, co tady byly jmenovaný ty roky 2000, 2004 a podobně, jsme v tom měli velkou konkurenční výhodu, že jsme vazbu nespisovou službu dělali, ale jak vidíte, agendový informační systém v rámci úřadu je napojen na spoustu dalších, nebo může být napojen na spoustu dalších systémů a tak zefektivnit jeho používání. Postupně se tady vám ukážu, co to takové integrace znamenají. Je to portál občana, portál úředníka, GISy, ekonomické systémy a identity management. Spisovou službu zde mám až na závěr, i když samozřejmě je to ta vazba hlavní, ale byla tady už zmíněná přede mnou, takže tu nebudu asi tolik probírat do detailu. Takže začneme tím portálem občana. To je náš název pro řešení úplného elektronického podání, které je na začátku podání žádosti formulářem. V případě našich agend, kdy naší hlavní stěžení agendou je stavební úřad, tak aby to opravdu bylo úplné elektronické podání, bylo by třeba, aby bylo řešeno úložiště dokumentace pro stavby a podobně. A na závěr informování o stavu řízení, respektive nahlížení do spisu a vlastně kontroly, jak to probíhá. K podání žádosti. Podání žádosti je třeba prvně si uvědomit, jedná se o podání, jaké podání žádosti přes formulářový systém se musí jednat o stejné podání jako jakékoliv jiné. To znamená, není možné, aby komunikovala mezi sebou jenom formulář a agendový systém, ale je mezi nima i ta spisová služba, která eviduje to podání stejně, jako když to podání přijde do datové schránky a podobně. Aby se mohla zveřejnit formulář pro žádosti, tak je potřeba ho vydefinovat. Základní definice všech těch formulářů bývá dána vyhláškou, případně si ji může doplnit úřad. Problém bývá v tom, že ne všechny tyhle ty vyhlášky, nebo dá se říct zatím žádná, neřeší, jak má vypadat žádost v elektronické podobě. To znamená, ta elektronická podoba je na úřadu. Většinou ve spolupráci s firmou, která dodává formulářový systém, úřad si podle té vyhlášky vytváří své elektronické formuláře. Doporučujeme, aby už v té chvíli jsme byli k tomu přizváni i my, jakožto dodavatelé agendového informačního systému, aby jsme pohlídali, jakým způsobem bude ten formulář tvořen. Důležité samozřejmě je, aby údaje tam byly strukturované. V té vyhlášce nemáte nějak strukturovaný žadatele, jméno, příjmení a podobné. To je potřeba udělat při tom převodu do toho elektronického formuláře. Další vhodné je, aby jste zajistili, aby ty žadatelé vyplňovali formuláře pokud možno správně, tak umožnit už přímo ve formuláři vazby na adresy, případně parcely a podobně. Jednou z výtek proti elektronickému podání právě v té agendě stavebního úřadu bývá to, že podání na stavební úřad prakticky nelze realizovat jenom elektronicky. Ale i to neznamená, že nelze využít i formuláře elektronické pro to podání. Jsou dvě možnosti. Buď
formuláře navrhnout tak, aby měli i svůj QR kód, ze kterého se dá informace o těch vyplněných datech vyčíst i z vytištěné podoby formuláře. Nebo druhou možností je vlastně navádět ty žadatele, aby teda provedli podání elektronicky a pak provedli jeho doplnění v té listinné podobě, kdy dodávají papírovou dokumentaci a podobně. Tady mám ukázku, jak pak může vypadat elektronický formulář, kde jsou ty data strukturovaně, ICE je z toho schopen vyčíst, ale přitom bez problémů splňují vyhlášku Ministerstva pro místní rozvoj, která definuje, jak ten formulář má vypadat papírově. Poté, co je formulář vyplněn a podán, tak se dostává do spisové služby a z ní se do agendy už dostává standardní cestou, to znamená, není tam přímá vazba na ten formulářový systém, ale přijde formulář jako příloha ze spisové služby a agendový informační systém ty data použije pro dohledávání v registrech. Není tam přímé převzetí z těch dat, co jsou tam vyplněné, ale vlastně dochází tam vždycky ke konfrontaci s těmi daty. Pak v programu to vypadá nějak podobně, že je tam vidět, že je tam formulář žádosti, co obsahuje, a ve chvíli, kdy se potvrdí, že se chce ty data chcete převzít nebo pracovník je chce převzít, zobrazí se, buď přímo doplní do toho řízení, pokud se to dohledá jednoduše, což je v případě těch parcel, adres a podobně. V případě těch osob tam se spouští dohledávání v ROBu, v ROSu a podobně. Další možností, co je do těch formulářů vhodné doplnit, jsou údaje, které se musí pak nakonec přepisovat do statistiky. Je to v kompetenci toho úřadu, když zveřejní ty své formuláře, takže vlastně rovnou žadatele navede, aby tam vyplnil i tyhle ty údaje, které případně by musel stavební úřad od toho žadatele pak tedy si vyžádat později, aby je mohl předat na statistický úřad, tak i tyhle ty údaje mohou být součástí formuláře a pak je agendový informační systém přepíše bez nutnosti, aby to někdo přepisoval ručně, ale automaticky je před vyplní do formulářů statistických výkazů. Tento způsob jsme navrhovali, a protože naše prvotní nebo hlavní agenda nasazená na nových úřadech jsou právě ty stavební úřady, tak jsme primárně navrhovali pro ty stavební úřady. Ale tam právě i kvůli těm problémům nebo rozporům, jako je, že to nikdo nebude používat a takovýhle, nedošlo k velkému rozšíření, ale naprosto stejný mechanismus jsme využili při přebírání dat z aplikací třetích stran. My to nazýváme aplikace radary, prostě jsou to ty systémy, které jsou napojené na radar, fotí, vyhodnotí, že tam auto jelo velkou rychlostí a posílají výzvu k zaplacení. A pokud ta výzva není zaplacena, tak to předávají do našeho programu přestupky, kde už pak běží správní řízení. Ten princip toho předání je stejný. Výhoda je, že zde ten formulář vyplňuje aplikace, tudíž ty data tam za prvý vzniknou sama, vlastně jenom prací v té aplikaci radary, a zároveň jsou samozřejmě přesnější než z těch formulářů vyplňovaných ručně. Ale vypadá to podobně, samozřejmě, protože jsme v jiné agendě, tak místo parcel je tam například právní kvalifikace přestupku a podobně. Ale ten postup práce je stejný. Dá se tam, protože jak jsem mluvil, ten předchozí systém mohl už odeslat výzvu o zaplacení pokuty.
tak pokud takový dokument vytvořil, tak ho může na něj předat odkaz a ten pracovník během toho správního řízení si ho může zobrazit. Další složkou je teda ta informace o průběhu řízení. Tam jsou možnosti dvojí, jak informovat o tom, jestli řízení nějak běží nebo ne. Jedna je jednodušší na implementaci a spuštění. Je to obdoba toho, jak podobné informace poskytuje o svých řízení ČUZAK v aplikaci nahlížení do KN, kdy na základě čísla spisu vám řekne stav řízení. Výhoda je, že tady nemusíte řešit, kdo je ten, kdo se ptá na ten stav. Prostě poskytujete jenom k číslu spisu ten stav. To znamená, tam nejde o žádné osobní údaje nebo citlivé údaje. Už složitější je, zda tam třeba je možné uvést, že se to řízení týká třeba nějakých parcel. Protože asi jste z tisku zaslechli, že se množí ti, kteří obcházejí úřady a třeba z úředních desek zjišťují, jestli někde neprobíhá nějaké řízení a tam se přihlašují a schválně ho protahují a žádají po těch stavebnících výpalné a podobně. Tudíž při tomhletom anonymním přístupu opravdu je třeba zvážit, jaký rozsah informací je možné takhle zpřístupnit, protože opravdu i ty parcely, na kterých to řízení běží, můžou být citlivé údaje a můžou vést k tomu, že ten stavebník bude mít, mu to řízení poběží déle. Druhá možnost, když opravdu budujete portál úředníka, je tu informaci o stavu řízení dávat na základě toho, že se vám ten žadatel nebo ten, kdo chce zjistit ten stav, identifikuje. Přichází zatím v úvahu identitní prostor datových schránek. V nejbližší době nebo v blízké době už by měl být nahrazen tou národní identitou a identitou podle eIDAS. Je tady ještě zmíněná ta varianta vlastník, od které jsme vždycky města zrazovali, i když víme, že někteří se ještě i dneska o tom uvažují vytvářet vlastní identitu. Ale vždycky ta identita znamená, že od nějakého frontendu, který ověřil tu identitu, agendový informační systém dostává AIFO a na základě toho se vrací údaje, které ten žadatel může dostat. To znamená informace o řízeních, ve kterých je účastníkem. To je důležité, že takto ty údaje je třeba poskytovat všem účastníkům. Nelze to řešit tak, že ten, kdo podal žádost, tak dostane třeba zpátky nějaký kód a pod tím se může koukat, protože v rámci rovnosti přístupu účastníků má právo prostě každý, kdo je tím účastníkem, mít možnost se tam podívat. Proto je třeba jít cestou opravdu nějakého identitního prostoru, identifikace těch účastníků a vycházet z toho, jak v AIS je uvedeno, kdo všechno v tom řízení je účastníkem. Důležitá z našeho pohledu je to, že náš AIS je vždy jenom dodavatelem těch dat, je backendem a očekáváme, že budeme voláni buď portálem občana, který si vybude úřad, anebo výhledově i portálem občana celostátním. Ještě při řešení těchto portálů jsme narazili na variantu, kterou navrhujeme my, to je, že ve chvíli, kdy přichází ta žádost, tak online ji zpracovává a zjistí, ve kterých řízeních ten tazatel má práva a vrátí tyto údaje. Setkali jsme se s tím, že se někdo snaží budovat portál způsobem, že do portálu nějaké aplikace se prakticky nakopírují veškeré údaje ze všech AISů na úřadě a z toho se pak poskytují.
což naráží na několik problémů, že prostě není v tu chvíli možné jasně specifikovat ten důvod poskytnutí dat. Naráží se tam i na problém předání identity, protože samozřejmě při tomhle hromadném kopírování dat nelze použít tuto funkci, co tady je zmíněná, ta ulož mapa AIFO, to je převod AIFA z jedné agendy do druhé a podobně. Takže ten portál by se měl dotazovat online, aby všechno bylo logováno, aby bylo jasno, kvůli komu a za jakým účelem bylo poskytnuto. Další systém, do kterého je možné integrovat, je portál úředníka. To je systém, který se snaží o to, aby úředník ve chvíli, kdy se přihlásí, má svá práva, tak aby na jednom místě viděl všechna řízení ze všech dostupných agend. S tím, že to ze všech agend může být buď na úrovni VITA, to znamená i VITA jsou pracovníci, kteří ve VITA pracují ve více agendách, které jsou oddělené, ale přes ten portál úředníka může vidět takhle, mít možnost vyhledávat nebo i zakládat řízení v agendě stavebního úřadu, v agendě vyvlastňovacího úřadu a podobně. Podle toho, jaká má nastavená práva. Kde se hodí ten společný pohled, je ve společných úkolech. Co úkoly jsou kalendář, který se generuje na základě toho probíhajícího řízení, kdy se vypisují jednání, jsou nějaké termíny a podobně, tak zase přes portál úředníka je možné tyhle ty úkoly zobrazit najednou a máme i konektor, který to zobrazí pak třeba v Outlooku, tenhle ten kalendář. Samozřejmě v tom Outlooku je trochu s omezením, že tady odsaď si neklikne a nespustí tu aplikaci. Ale může mít všechno v tom Outlooku nebo jakýmkoliv systému, který zobrazuje kalendáře. Další možnou integrací je vazba na GIS. Vazba na GIS může být zase ze dvou stran. Jedna, kterou už bereme za běžnou a už tak o nich nemluvíme, to je, že když pracovník u nás ve VITA pracuje, může si parcely, které zadal do řízení, zobrazit, může je naopak vybrat v mapě a načíst do VITA a tak dále. To je běžný přístup. Druhá možnost je obráceně, že ve chvíli, kdy ve VITA vznikají rozhodnutí, která jsou platná a patří k nějakým parcelám, tak je možné na základě těchto dat vytvářet vrstvy, které se pak v GISu zobrazují. Ve chvíli, kdy se taková vrstva pro GIS připravuje, musí se rozhodnout, co tam bude vidět, zda je to nějaká vrstva, která bude mít interní použití, to znamená, můžou tam být už ty běžící řízení, nebo naopak je to vrstvu, kterou chcete publikovat ven, takže tam by se měly posílat jenom, nebo uvádět jenom ta platná rozhodnutí. Jaký rozsah, jestli tam může být jenom číslo spisu nebo více podrobností, s tím, že pokud to je v rámci interního systému, tak je tam možné i poskytnout odkaz, na který, když se klikne, tak se zobrazí i více podrobností přímo z agendového informačního systému, pokud ten uživatel, který se na to klikl, má odpovídající práva. Technicky je to řešeno v podobě webové služby, kde se právě definuje, na základě čeho poskytuje ty data, na základě jakých podmínek, jaká data poskytuje, a tuhle tu webovou službu GIS pravidelně volá a tím si aktualizuje tu vrstvu. Může to vypadat pak takhle, že prostě v jakékoliv mapě se zobrazí, že k tomuhle území
nebo k tomuhle objektu se vztahuje stavební povolení, tamhle k tomu kolaudační a podobně. Další možnou vazbou je na ekonomické systémy. Ve chvíli, kdy se tato vazba realizuje, tak je možné přímo z agendového systému přidělovat variabilní symbol na základě pravidel, co máte definované v ekonomickém systému, to znamená z jedné řady a podobně, podle typů, podle toho, jestli většinou zde se jedná o agendu přestupků, tam je to nejzajímavější tato vazba, takže je tam možné definovat pravidla podle typů přestupků, podle odboru a podobně. A takové variabilní symboly se získávají. Pak se zapisuje předpis, zase přímo z programu ve chvíli vydání rozhodnutí. Tomu říkáme takzvaný předběžný předpis. A pak po nabytí právní moci se tenhle ten předběžný předpis potvrzuje, připisuje se k němu skutečná splatnost a tak dále, to, co vyplývá z rozhodnutí. Další zajímavou vlastnost nebo možností této vazby je, že se neuvede jenom ten předpis, ale uvede se tam už rovnou i podklady pro případné vymáhání. Jo? To znamená hlavně číslo jednací rozhodnutí, případně i odkaz na ten elektronický dokument. Tím odkazem je myšleno odkaz do spisové služby, protože všechny dokumenty, které vytvořil agendový informační systém, najdete ve spisové službě. Spisová služba pak řídí, jestli ten, kdo si klikne na ten odkaz, má právo nebo nemá právo si ten dokument přímo prohlédnout. Poslední funkčností této vazby je pak zjištění informací o zaplacení s tím, že tam se nabízí možnost automatizovaného posouvání stavu řízení, to znamená, chvíli, kdy je zaplaceno, takže se to posouvá dál. Tam to je důležité pro ty výzvy, které se posílají v přestupkách před výzvy provozovateli, tak tam na základě zaplacení nebo nezaplacení v určité lhůtě se dochází k posunutí, tak tam je potřeba už vyšší integraci s tím ekonomickým systémem, protože tam už tím, kdo spouští tu událost, není agendový systém, ale právě ten ekonomický. Takže od něj je potřeba, aby buď někde nám hromadil informace o tom, co všechno bylo zaplaceno a na jeden dotaz to ten náš systém získal, anebo dokonce, aby on volal nás. Tak, jak se zvyšují, nebo je čím dál víc těch vazeb, tak většinou pro každou tu vazbu potřebujete sjednotit uživatele. Nějaké identifikátory. Každý systém pro identifikaci uživatelů přes ta rozhraní používá nějakou identifikaci. Někdy si vystačí s loginem, takže vám stačí, abyste do všech systémů zaváděli uživatele pod jedním loginem, ale ne všechna rozhraní jsou postavená jenom na základě loginu. Tudíž pokud úřad už má hodně agendových systémů a má je propojené, tak se vyplatí začít uvažovat o identity managementu, ke kterému Vita poskytuje webovou službu, přes kterou ten identity management může zakládat uživatele, nastavit jim potřebná práva, naopak je zase zneplatňovat. A to důležité, kdy to začíná být zajímavé, je, aby právě uměl nastavit ty údaje pro identifikaci vůči těm aplikací třetích stran. Bohužel jsme se i setkali s realizacemi IDM, kde tadle ten poslední krok nebyl a v tu chvíli to trochu ztrácí na kráse. Takže je třeba na tom myslet, že tam teprve začne být ta krása, že nemusíte v jednom systému zavést přihlašovací údaje nebo kód funkčního místa a podobné a to přepisovat do druhého systému v konfiguraci, ale to IDM to právě rozešle na obě dvě. Na oba dva systémy, do ISU i do spisovky a máte větší jistotu, že všude máte to uvedeno stejně a funkčně.
Pak ta webová služba, teda, aby fungovala, tak poskytuje seznam uživatelů, seznam odborů, na kterých je Vita zavedená, přehled těch agent, to znamená, není potřeba s tím, že ve Vitě se rozšíříte Vitu o další agendu, nebo ta agenda získá další typ práv, tak není potřeba v tu chvíli ten konektor měnit, prostě to IDMko se dozví o tom, že je tam další agenda a mělo by umožnit vám nastavit práva pro ní. Realizace už proběhla na více místech, zrovna zde v Hradci Králové je taky vazba na IDM realizovaná. Důležité je si uvědomit, že ta vazba na IDM řeší rutinní práce, které se týkají organizační struktury. Nelze přes ní řešit složitější věci, jako spisové rozluky a podobně. Tam je potřeba vždycky, když prostě se odbory buď rozdělují, nebo naopak slučují, tak tam si to vyžádá více práce, která je potřeba udělat v konkrétní aplikaci a nejde přes tohleto rozhraní. A dostávám se k té spisové službě, která už tady byla zmíněná. Dneska by měly všechny systémy, a to nejenom spisové služby, tak jak by to člověk očekával podle toho názvu Národního standardu pro elektronické spisové služby, ale všechny systémy, které vytvářejí na úřadech dokumenty nebo pracují s dokumenty, tak tento národní standard musí plnit. Pro agendové informační systémy je nejrozumnější cesta, jak toho dosáhnout, aby ho splnili, je právě vytvořit napojení na spisovou službu. Toto rozhraní v národním standardu bylo popsáno již dříve, ale jenom jako příloha, o které se říkalo, že je to doporučení a podobně. Některé firmy už podle toho naprogramovaly vazbu, my už jsme tuto vazbu také měli naprogramovanou a se třemi spisovými službami, včetně přede mnou zmíněnou na triáda RMS, už bylo toto rozhraní používáno. Teď proběhla, nebo loni proběhla novelizace národního standardu, která teď v květnu bude účinná v té části 9.1, kdy je rozhraní na agendy a ta říká, že aby jakýkoliv program se mohl prohlásit za spisovou službu, tak musí existovat v něm nebo být k dispozici to rozhraní podle popisu. Neznamená to, že musíte od 1. května všechny vazby na spisovku jet jenom v tomto režimu podle tohle národního standardu. Ale neměl by se vám váš dodavatel spisové služby vymlouvat na to, že vám nemůže umožnit napojení agendového informačního systému. Protože pokud by to řekl, tak jeho spisová služba není spisová služba, nesplňuje národní standard pro elektronické spisové služby. Už tady bylo zmíněno, že toto nové rozhraní přináší některé plusy, je to teda hlavně ta robustnost a obousměrnost. Ta obousměrnost jsem ji vlastně zmínil v té předchozí vazbě na ekonomiku, kde ještě není standardní, ale znamená to v případě vazby na spisovku ta obousměrnost, že například agendový informační systém se snadno může dozvědět o události vypravení dokumentů, o události doručení dokumentů, které se v tom jednosměrném rozhraní špatně realizovaly, protože jejich jediná možná realizace byla, že se ten systém do kolečka ptal, jestli náhodou už nebylo doručeno, což samozřejmě znamená zátěž systému. Ale na druhou stranu to vyžaduje tohleto rozhraní větší koordinaci při nasazení a vyžaduje dohled provozovatele neboli informatiků na úřadech. A už jenom na závěr, to, co jsem tady ukázal, je integrace agendového informačního systému na systémy, které provozujete uvnitř úřadu, ale samozřejmě agendový informační systém je napojen i vně
ať už na základní registry nebo na datové schránky, tam teda ne kvůli tomu, aby odesílal samozřejmě přes spisovou službu, ale kvůli hledání identifikátorů datových schránek. A pak na vlastně další agendové informační systémy, které provozují centrální úřady. Ať je to evidence přestupků, územní identifikace, vodoprávní evidence, centrální registr vozidel nebo jednotný systém dopravních informací. Jediný drobný postesk náš je, že zatím bohužel všechny tyhle ty integrace jsou realizovány mimo EGON rozhraní. Je to proto, že jediný ten ISUI se rozhodl jít, že by částečně to EGON rozhraní používal, a díky tomu se ta realizace protáhla, dá se říct, no, teď ji budeme spouštět, přitom se na ní pracuje od spuštění základních registrů, takže těch 6 let si umíte spočítat sami. Bohužel zatím tvorba rozhraní přes EGON rozhraní je prostě na dlouhé lokte, a například ta evidence přestupků, když to řešila, tak tam prostě měla půl roku na to, aby to vytvořila, to rozhraní, takže museli jít cestou vedle. Děkuji za pozornost.